Nakonec jsi zahrál třeba i po boku LeBrona Jamese, asi největší nebo určitě jedné z největších legend vašeho sportu, tak jak na něj vzpomínáš? Nedávno třeba zase začal plnit titulky novin, když překonal historický rekord v počtu bodů. Potkat se v jednom týmu s LeBronem je určitě unikátní zkušenost a často se mě na to ptají. Pro mě to bylo jiný v tom, že LeBron James byl teprve na začátku své kariéry. Byla to jeho druhá sezona, byl to teprve ještě teenager, bylo mu tuším 19 let. Takže to všechno to, o čem se může mluvit, ty tituly, ty MVP a ceny a střelecké rekordy a další zlatý olympijský medaile, tak to teprve přišlo. Nicméně byl to kluk, který přišel do NBA rovno ze střední školy s obrovským očekáváním, s obrovskou pozorností, která se na něj směřovala. Už v těch 19 letech měl v rámci týmu docela takový jako výsadní postavení. A je to určitě skvělý mít možnost se s někým takovýmhle potkat a spojit s ním svou kariéru. A už tehdy, když jsi s ním trávil čas na polubovce při trénincích zápasech, bylo cítit, že je opravdu výjimečný, že jednou je tam potenciál, aby dosáhl takových historických zápisů? Bez pochyby, já se občas vracím k momentu. My jsme tehdy s týmem Clevelandu bojovali vlastně o postup do playoff a byli jsme ve hře až do úplně posledního zápasu, který jsme hráli v Torontu, posledního zápasu základní části. A čím víc se blížil ten tlak, tak tím víc se LeBron stával dominantním a dominantním v té hře našeho týmu. A vlastně v tom posledním zápase, když šlo o všechno, tak on dal tehdy 56 bodů. Pro mě to do dneška je jeden z nejdominantnějších výkonů, který jsem měl možnost na vlastní oči vidět, protože to fakt už se dostalo do bodu, kdy LeBron hrál a všichni ostatní jenom stáli a koukali a čekali, co LeBron udělá. Bohužel nám to nevyšlo, ten zápas jsme prohráli, ani jeho 56 bodů nestačilo, ale byla to taky velmi zajímavá zkušenost a ve své hlavě se k ním občas vracím. A co Michael Jordan, toho si prý bránil? Michael Jordana jsem nebránil. Potkali jsme se na hřišti při rozcvičování, ale bohužel se mi nepodařilo. Tak to byla nějaká mylná informace. Ale máš na něj nějakou konkrétní vzpomínku, protože to je další výrazná osobnost sportu? Pro mě třeba víc výrazná osobnost než ještě LeBron James. Ještě výraznější pro tebe. Ano. Moje první sezona v NBA byla poslední sezónou Michaela Jordana, kterou strávil Washington Wizards. Bohužel za tu sezónu jsme proti Washingtonu hráli jenom dva zápasy. Ani v jednom z nich jsem nenastoupil, takže jsem Michaela potkal jenom vlastně na palubovce při rozcvičování, ale naprosto unikátní moment, protože Michael Jordan byl pro mě někdo, kdo mě motivoval hrát basketbal, kdo mě motivoval být nejlepším, byl to pro mě vzor. A takže najednou, když vlastně běžíš na tom hřišti a on běží proti tobě a střetnete se pohledy a najednou zjistíš, že ten člověk, ke kterému si zlížel, ta modla, stojí na stejné palubovce a připravuje se hrát stejný zápas jako ty, tak je to zvláštní pocit, no. Ale bylo to zajímavé. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z České uličky na kanálech O2 TV Sport.